Let's make tonight the weekend. I don't wanna wait. I don't wanna wait. I don't wanna wait. Got no reason not to celebrate. Baby, I just don't wanna wait. Swimming in the deep blue got me thinking about you. I'm just trying to dive right in. Wanna spend tonight like the last night of our lives, chasing all the love we can. And now, oh, I'm in a sea of lights, and all that I can see is you. And now I'm dying to feel alive. So baby, let's try something new. Let's make tonight the weekend. I don't wanna wait. I don't wanna wait. I don't wanna wait. Got no reason not to say. Baby, I just. Dneska je pátek, 5. července a my jsme dorazili do Hevízu k Balatonu do Maďarska a jsme tady byli v loni vlastně ubytovaní, takže jsme si to tady ubytovali letos znova na motorkách, tady parkujeme motorky, přijeli semka další motorkáři a říkali, že jsou tady máme motorky a tady přijeli vlastně po nás hnedka s 2 motorkama holčina s klukem ze Žďáru, že jsou ze Žďáru, takže kousíček od nás, tak šli na večeři teďka, tak my jdem taky. A taková hospůdka tady poblíž, takže dáme večeři a ráno vyjíždíme směr Bosna. Krásná práce, hezky se jelo. No, takhle se tady máme v Maďarsku. Takhle se tady máme. No? A co pak si dobrýho dáme? Já nevím, jak se to jmenuje. To celebrate, baby, I just don't wanna wait. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Jsme přefrankli do Chorvatska a teď se tady děláme zastávku, vaříme si kafíčku, dáme si nějakou tyčinku a za chvilku už budou na hranice do Bosny, no. Pěkný místo na káfe. No, míříme do Drvaru, do Etnosalo, už jsme tam byli, autem jsme tam byli, na motorkách jsme tam stavovali, strašně hezký ubytování, takže už se těšíme. Tak zase natočím něco. Mluvené slovo? No. Jo. Co pak nám řekneš? Já už jsem všechno řekla. Jo? No. Já jsem ty tyčky nevyndal, jo, vyndal, tam jsem na tom, na motorce. Mám ten první, první. Teď se dám plnej. To mám malý hrnek. Ty jsi šikovnej. Po chorvatsku parádně, ale je tady úplně rovně. Stejně jak v tom Maďarsku. No, jo. A proto už se těšíme do Bosny. Tam to vůbec daleko víc. No. Který kafe bylo moje? Tam je to s lžičkou.
Marana. Mám? To jo. Motorcycle drive-by, baby giant condoms. I think it's about time we headed home. Walking on this tire road with my damn high hopes. Country boys don't die alone. Do jaké vzdálenosti to zabere celý? Nevím, ale točím video. Jakože na fotkách se to nezdá, jsme usoudili a je to monstrum jako kráva. Nějaký památník v Chorvatsku. Mám za chvilku přejíždět na, budeme na hranicích do Bosny. Takže to je chorvatsko-bosenská hranice, to je, nevím, co to je. Tam jsou čápy. No tak běžte. Uvidíme, jak jste maličký. Reading poetry under shade tree. That woman, she's my baby. I will be in Richmond by tonight. With so much shame inside me, I just wanna hide me, but they wanna hear me sing my songs under lights. It's a motorcycle drive-by, baby giant kind eyes. I think it's about time we headed home. Walking up this tire road with my damn high hopes. The country boys don't die alone. To šotolina, tak jsem si pomalu, ale už najíždíme do bytku. Every day so fleeting, and I have been trying to save it while I can. Look on her face, all these hot humid days, and the boys in my damn band. It's a motorcycle drive-by, baby giant kind eyes. I think it's about time we headed home. Walking such a tight road with my damn high hopes. Country boys don't die alone. Reading poetry under shade trees. That woman, she's my baby. I will be in Richmond by tonight. With so much shame inside me, I just wanna hide me. They wanna hear me sing my songs under light. No tak jsme přifrnkli do Bosny, do Boj, etnoselo. Už jsme tady byli s autem a dostali jsme tuhle chatku, takže déjà vu, protože v té jsme spali minule. Ještě musím natočit opravný video, protože jsem se spletla samozřejmě v názvu. A není to Doboj, ale je to Drvar tady. Je to Drvar etnoselo. Teďka dáme motorky, zaparkujeme a vlastně budeme tady 2 dny. No. A budeme tady 2 dny. A pak se tamhle s Jirkou a Zankou rozloučíme, no. Oni pojedou domů a my pofrčíme dál na Černou horu. Takže tady pojezdíme zítra. Já si dám voraz, pojedeme na jednej, protože chci taky něco natočit a něco vyfotit. Takže to dáme na jedné motorce a moje si odpočne holka. Tak no, tady máš klíčky a přivez mě semka tu moji čuzu. Co mi chceš postavit? To je jedno, někde
ať se tady neplete zítra, že jo. No, tak nenáročný ubytování. Jako jenom 2 postele prostě, ale mají tady alespoň elektriku. Nemají tady vůbec signál, není tady Wi-Fi, což nám nevadí. Hlavně, že je tady deka, večer přijdou kočičky, už to tady známe. Tamhle máme záchody, toalety a tamhle někde vzadu jsou sprchy. Superová restauračka, takže dáme večeři. Fakt jako doporučujem. Spoustu motorkářů se tady sjíždí, takže pro ty, kdo nemá rád přepich, tak je to tady úplně bombastický. Tady zastavenou vodu, ale jinak tady teče i tady potůček, mají takový umělej udělané, je to tady fakt krásný. Tamhle jsou kačeny, tamhle kempujou, to trochu přiblížím. No, takže parádička. Už se mě veze čůzina. Holka. Super, jako paráda. No, tak jako vypadáš na tom trochu směšně, ale jinak dobrý. To má jak minibike a já z toho skoro nedošáhnu. No uvidím, jak to zítra zvládnu, no, s ním na motorce. Já jsem na Tenerce jela asi tak 3krát, protože má to nový, takže jsem se s tím na tom svezla asi 3krát kolem komína. No a uvidíme, no, co se budeme povídat, když pak začne člověk jezdit na svej, tak už se mu dozadu nechce, když jsem jako batůžek jezdila vlastně, já nevím, 15 let. Takže nějak to přežiju. Tak jo. No mávej. Evže ne? No. Ukaž, jak se pije pivo. A co jako? No. Co? No. Prasklo to, no. No. A co jako? To je tvoje ale. Nemyslíš si, že mě ho zabereš? No? Karma? Karma. Jo, Karma je zdarma. za tu flašku. Karma je zdarma. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to. Black, I love you much. It's not enough. Love blind, I love above. He left no time to regret. Kept his way with his same old safe bet. Me and my head high and my tears dry. Get on without my guy. You went back to what you know so far. Ahoj! Tady jde i video. Dobré ráno. No dívej. Kde jste vy jebne? Ty vole. Tak to je hustý. To vypni, no. Takový video na dálku. Do vody. That we went through, and I tread a troubled track.
děláte? Vy se vůbec Já to říkám, že jsem jak malý děcko, ty vole. Jak? Mě tak přesně chová. No proto seš... Teď, dívej se na mě. No protože seš malý děcko. Jak malý děcko, proto se k tobě tak chovám. Neumíš poslouchat, A to podívej, jako, pěkně jak říkal, že dělám tohle, to už mám tík z tebe, ty vole. Ale to děláš druhým ramenem, ale. Ne, to si dělal vždycky. Hele, Ne, to, já vás chci vyfotit s Čuvajmo přírodu. no, to jsem jí poznal, ty vole. Hele, nech si toho, váš slova, jo? Tady to jsi dělal vždycky. Ti znám. No. Já zase brečím. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to. I go back to us. I love you much. It's not enough. You love and I love love. And life is like a pipe, and I'm a tiny penny rolling up the walls inside. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to her. We only said goodbye with words. I died 100 times. You go back to her and I go back to her. You know, sometimes I'm caught up in my head. I'm trying to make the best of the lows and the highs. But it's hard sometimes when you're scared to take a step. You're fighting with the waves, so afraid of the tide. Gotta let it go. That's the only way that I know how. Gotta lose control. No, I won't ever let it get me down. Oh, when I'm lonely and when I come undone, remember what you told me. Life's like a waterfall. I know the only way to get along is going with the flow, 'cause life's like a waterfall. I know the only way to get along is going with the flow, 'cause life's like a waterfall. I know sometimes this life can break your heart when something's fall apart. No jde, viď, ale... Ukážeš, že se postav? To nejde. A hrabat to taky jde.
done. Remember what you told me. Life's like No tak dneska je pondělí a vlastně Hanka s Jirkou jedou domů a my vyjíždíme směr Rore, Glamoč. Spát budeme v Umoljany a pak pofrčíme na Žabliak do Černé Hory. Takže tohle krásné místo dneska opouštíme. Čekáme, až přijedou, udělají nám snídaní a jedem. Čekají nás se vžou nějaký šotolinky dneska, takže doufám, že to budeme stíhat, no. Tady prostě nikdo nikam nespěchá, takže přijedou v 9 hodin, kolik je hodin? 8:56, každou chvilku dojedou, než si dáme kafe, než se nasnídáme a pak vyjedeme. Máme to tady připravený už a takže už se těšíme, no. A Jirka s Hankou musí se vracet, no. Hanka musí do práce, takže škoda. Už pojedeme solo. feel the fire where she walks. Lola Montez, so beautiful. Shady in the temper, damn. Blinding your eyes with a spider.